Takže čus lidi, zdraví vás GiveDuel u dalšího videa a dneska jsem tu zase společně s Xplayem 12. Čus! Čau! A dneska budeme hrát Bed Wars na Survival Games, tak jdeme na to. A bylo žádaný celkem hodně Skywars, takže bychom dneska mohli natočit i Skywars, že? Ano. A jinak, jsme na mapě Antik. A modrý útočí. Tak ho zkus ho zabit. Je mrtvej? Ne, umří železem. Jdi do prčíc! Bacha, postel, vidím, mám mrtotyč. Jo, dobře já. Dobře, takže vidíte, jak to prostě jde. Pozdravte do videa. Hej, zelenej! Zase? Sakra, doufám, že nám nezničí pod... No, pozdě. To je takovej zmrt. Jdi do prdele. Ne, on utíká. Já na něho kašlu. Modrej. Modrej? Kašli na něho. Zabil ho. Dobrá. Já si jdu udělat... Vidíte, jaký jsme lami na začátku hnedka. Jo a to... Pro ty, kdo neví, co je Bed Wars, tak minihra Bed Wars je o tom, že tady máte prostě postel, přirovnat Annihilationu a Skywars dohromady. Na Skywarsu máte vlastně jakože svůj vlastní ostrůvek opuštěný a tam jste sami. A na Bed Warsu máte jakože tým a máte tady postel, kterou nám už zničili, ale prostě, třeba, nevím, modří mají postel a když jim tu postel rozbijeme, tak už se nebudou moct jakože respawnovat. Ale když tu postel ještě budou mít, ale někdo je zabije, někoho z těch modrých, tak ještě bude žít. Ale jenom přijde o věci. Sakra, a tady je zrovna jeden modrý. Já jdu. Jak tě odstřeluje? Paka, krýsa. Krýsa božka. Jaká krýsa božka? Hej, kde jsou modří? Já je zkusím jít zničit. Hej, já zkusím jít zničit Grinky. Grinka. Ty bogo, jsem tajnej. Rychle. Bacha, jeden si tam půjde. Ale ze předu. Ne, já jsem spadnul! Jejda. Ale zabil jsem někoho, super. Tak já ti jdu spektovat. A tenhle tech šerpek, co mám já, vám dám do popisku videa. Jmenuje se to BDCraft. My jsme červení, že? Žlutí? Tak ty seš kde? Na základně! Pozor, modrý za tebou. Prchá do středu už. Se bojím. Modří jsou tři, grínka jsou tři, červení jsou dva a vy jste už taky dva. A ta holka... Hej, ona mě vidí? Hej, vidíš mě? Kde seš? U základní, jak jsi šel taky ty. Škrt. Ty jsi na základně? Já tě tady nevidím. Já tady můžu ničit. Ne, uprostřed. Já tady můžu ničit, ale... Hej, mě se to moc nenačítat, já si musím dát většinku. No takže mám jen... Hej, já se ani nedivím, proč nevidím na takovou dálku, protože já jsem měl čanky na minimum. Já nemám krumpáč, ty vole. Já si vždycky beru krumpáč. Do středu se staví dva greeny. Ve středu je jeden modrý a taky jeden červený. Ale teď jenom tím. Hej, ty bogo, tak tohle bylo dobrý. Tohle jsi měl vidět, ty jo. Já se bojím. Kde seš? Tady. Já tě nevidím. Teď mě najdi. Ty jsi na středě nebo kde? Ty jsi na základně? Já se rozhodím na základnu. Jo, zabil jsem ho, teď jsem měl luk. Pěkně. Já nevím proč, ale mě se zakam buguje myš. Furt. A i včera jsem mi lagovalo. Jo, mám na luk, jo. Jdou, ne, nejdou po tobě.
Máš na luk? Kolik máš goldů? 4. Dobrý, tak kdybys měl 8, tak máš na ten lepší, ale to je jedno. Já se jdu podívat, jak to mají opevněný Grinka. Aha, 5 iron. Grinka to mají celkem hodně opevněný, takže opevněný. Já se teďka podívat k Redům. Tak u Redů to tady jeden obděl, jakože já nevím, jak to říct. Obdělává? No. Obskládává a teďka já jdu modrým a... Hej, modří to nemají skoro vůbec, tam mají jenom sandstone. Hej, kaž bych jim tu postel takhle mohl zničit, a i když jsem duch, ty vako. To bylo strašně easy. To je ono. A já jdu otevřít hlaky, toto. Grinka, jo, vlastně u Greenek jsem byl. Blbý je, že se tady nemůžu dívat do čestek, ty jo. Jaká jsem na základně. Aha, hej, blbý je, že se tady nemůžu dívat do čestek. Hej, já nevím, hej, já to jdu někam otevřít. OK. A kolik máš lucky bloků? Jeden. Oh, má lucky sword! Lucky sword? Počkat, legendary match, ne? No, to je lucky sword, ne? Ne, to je legendary match. Tak. Lucky swordy jsou na MC Titanu. Pojď. Jo, super, yes, mrdotyč. Jel. Ty si nekupuješ nikdy mrdotyč? Ne. Hej, ona má ovečky a lucky block. Hej, ona má celkem dobrý věci, to tvoje žena. A někdy udělám i tutoriál. Pozor! Ne. Tak pojď lobby. Aspoň jste viděli, jak to v téhle hře, mini hře chodí a teďka už jdeme hrát pořádně. No, poslední úplně, Bad War 113. 113... Jel jsem tam. Green. To je to jenom je samý. Juice. Hej, já hlasuju pro Vilt tady to. Hej, nejsme tady dva. Jsme. Tak... Proč jsou dva hlasy Wild Title a dva hlasy Medieval? Asi oni odešli už. Ano, no. Já jdu na jiný parku, rád to tady. Sakra, hej, mě se týká celkem laguje, kolik mám? FPSek. Jo, už jsme tady 3. Mám 80 FPSek. Jas. Jo. Serem na nejvíc. Jas. Jo. Co? Nic. Kolik měl starý G? 8. Tady má někdo úplně divný skin. 9, já jdu na redstone blok. Bloch, ty vole, bloch. Já jsem ti rozuměl bloch. Jsem tam. Já skáču parkour. Ne, on je tady. Tak já jdu taky na redstone blok, no. Minuta a začínáme. Máťa, běží. Jak to vidí? Uí. Jo, jsem tady. Hej, dáme F5, aby to hustý. Tuc. Hej, to... Mělo by ses udělat do videa nějaký... To vykoplo. Tu si až prdel. Ale do prdele, no tak lobby. Já už jsem se odpojil, jo. Tak pojď... Hej, pojď 111. 111? Tam. Jo, dobře. A pojď green. A já hlasuju pro mapu Frozen. Ne, Medieval to vyhraje. Hej, měl by si udělat nějaký skin. Jo. Protože, a já znám jednu stránku dobrou. No, tak mi to dneska není poradíš a příště budu mít skin. A nebudeš Varezák a tak, Alex. Alex, ty se cítíš být holka? A ty gay už? No, ne. A jo. Už myslel, že řeknu jo, že? A jo. Máš to neskočil. Teďka to skočím. Rychle. Wow. Trhni si. Jo, jsem tady. Já ne. Protože skočil. Jo. Ne, to je winter mapa. Mám první...
Mám první bronzy, díky. Tak, rychle bylo. Rychle, mám 16 bloků. Jsme ve stejným týmu? Jaký jsi? Jo, jsme zelený. Tak. Dobrý. Rychle. Zbyl mi jeden blok, ty jo. My půjdeme na blůčka. Jo. Hej, já si udělám druhej nejhorší meč a... Brnko. Tak. Brnko. Krumpáč, mrdotyč, ještě bloky a jídlo. Tak, počkej ještě. Na středě! Jste na středě? Super. Jo, možná tam zabijí. Hej, ty máš vyplý vesničany. Pozor. Co? Ty máš vyplý vesničany? Proč? Nemám. Že mě furt štve to, jak říkají to, jaký jsi ty slova blbý. Co myslíš? No přesně, ne tohle. Hej, ty tady přijdeš a začneš mi to všecko krást. Hele, natáčíme, tak pš. No, ty buď pš. Hej, my tady máme... Ježiš, to je krafťák. Jak včera, co? Ježiš, hej, ty vole, mě tady na té mapě štve ten led. Myslím, že to zalaguje. To nebylo pro tebe. No, to je jedno. Já jsem padl. To máš blbý. Máš irony. Promyslím. Škoda, že jsem nespadl. Ty jsi nespadl? Ty hejzle, jeden malej. Ty vole, já mám spadnul sám, ty bago. Lama. Ne. Wow. Help me, please! Johnny, help me, please. Mám jenom mrdací tyč. Help me, please. Mám jenom mrdací tyč. Help me, please. Mám jenom mrdací tyč. Jo, au, ne. Oh, ty bogo. Hej, tak tohle bylo těsně. Jo! Jednoho jsem zhodil. Držu. Jo, ne, asi je po mně, hej. No, je po mně. Je vdrhám jak malá holka. To vím. Jenom hunger bar. Proč si nebereš jídlo? Ne, jsem taková socka, jak ty. Každý si bere jídlo. Socka si bere jídlo? Dělej, dobrý. Dva irony. Iro. Chtěl jsem říct, že z této série, jakože z Bed Warsu udělám sérii. Jo! Jakože jestli bude hodně lajků a tak. Já to tady nechápu. A jestli bude Bed Wars žádaný. Tak, já si vezmu papání. Ježíš, já jsem si místo stejků koupil jabka do prdele. Vidíte, jaký těle. Kolik natáčíme? Natáčíme teprve 14 minut. Ty říkáš teprve, jo? A pak to si ukončí za 15 minut, jo? Hej. Marta mi poznává čas. No. Ale já ne. Nechce někdo jabka? Mám 39. A to tady hodím, a když jak si někdo vezme. A nebo já si to vezmu, kdybych měl hra. Lata, došli by mi stejky. Červený, který má luk, já ho zabiju. No, to jsem červenou, který měl luk, oh yeah, bitch. Ty zabila si toho, kdo mě zabil. To znělo divně, ty zabila si toho, kdo mě zabil. Hlavně opatrně, abych nespadnul, na to jsem taky profesionál. Máte, já jsem profesionál. Hej, já jim to tady jenom odkopu a... Ty tak bacha na červený, jo, oni se točí na středu a můžou chtít vyzvat.
To mi řekl až teď, že útočil na střed červení? Ne, oni už tam jsou volní. Ty vole. No jasně. Teďka tady má ještě někdo luka. A šípy? A já jsem si dal kill. Jak tam jsou ti žlutí, ne? Prostě. Já to teďka střihnu a ozvu se, až budu mít zase nějaký věci. Tak, už jsem tady, mohli jste si všimnout, že jsem si už koupil luk, protože jsem byl na středě. A teďka tam fajtí jak jeden náš a já si trošku zesílím zvuky. No, takhle. A já mám taky luk. Náš. Já mám taky luk. Já mám taky luk. Ty máš nejhorší nebo jaký? Já mám ten, který se mi nejvíc líbí. Tady jsou všechny stejný. Já mám ale jiný. Já se to kam bojím jít do středu, hej. Proč? 4. Hej, ještě potřebuji jeden iron na lucky block. A jo, no vlastně. Já jsem idiot. No to slyš. Obstavovat ty bloky s těma a já jsem mohl mít pět. Ještě jeden iron, pět ne. Jo, super, mám na lucky block. Help me, doufám, please. Že mi padne legendary match. Legendary match je ten diamantový, kdybys to někdo nevěděl. Aha, okej, nejhorší krumpáč. A to jsem prosil, ať mi padne... Já mám krumpáč, kdyby něco. No a co, ať tě pak taky podkopu. Sakra, oni tam mají tuhle jednu kasárnu, ale... Počkat, ne... Jo, dobrý, není tady. Tak... Já nepojdu prý. Hele, já nevím jak ty, ale já to jdu dračnou do středu. Mám bloky, takže se postavím nahoru, rychle. Hej, tady už má někdo explosive bow. Posloucháš mě vůbec? Co? Co je? Tak jako, do prčic! Shit, Maria. Ty hajzle zmodralej. Jo, tak ty do mě budeš střílet lukem, jo? Já teďka budu savitel. Au! Ne. Hej. Já se asi vracím. Oh, sakra! Mám 4 srdíčka a vracím se. Teďka doufám, že mě nezabijou, protože to by mě sakra naštvalo. Jo. Ještě jeden iron. Železný krumpáč. Se máš. Co? Máš železný krumpáč. On se tady jo, mal... trefil. On se tady válem. Hej, já jsem jednoho málem zhodil. O, ten mi chci zničil rozměr. Rychle. On mě zhodil. Já jsi podlel. Jasně. Jo. Tak, do česti ti dávám, brnko. Žlutí, vole. To je těžký. Hej, do česti jsem ti dal brnko. A čemu to bude, brnko? Žádný prnko, brnko. Můžu dát prnko, vole. Vole. To je učívané hovnem. Co? Neprdelou. Jo, trefa. Au. Já ti vidím, já jsem nahoře v té věži u Goldy. Fakt? Jo. No, jenom 15 bronzu. Máš také goldy, aspoň jeden? Hej, nepotěším tě. Nemáš ani jeden? Ne. Dneska je dobře venku, co? To jo, no. Z lucky bloku mi padl na level 1. Jak to nefinčí?
Je, to má orbitky, hustě. Ty vole, hej, já si řeku, hej, jaký máš meč? Je po mně. Tak modrý, Marťo, pojď na střed, rychle. Jo, jdu. Už jdu. Kde je modrý? Nahoře. Sakra. No, po mně jde taky modrý, sakra. Aha, tak nejde, no. Hej, je tam ještě? Jo, myslím, že jo. Ty faro, mě malem zabil. Já tam jdu tam. Já nevím, ale kde seš, sakra. Já jsem v veku. Co? Já jsem dávno na základně. Já jsi za ně prdel? Já jako blbec za tebou vlezu do středu a ty seš na základně, jako really? Jako nejde. Za to ti nedám match level 2. OK. Nebo ne. Ne. Pustím tě. Ne, ať je tam, do prdele, ať to neukradne. Ale on to dává do česty, tak je to dobrý. Ti žlutí nás odstřelujou, ne? Ty vole, to víš až teď, že nás odstřelujou. Ten modrý tým nebo některý mají explosive bow a oni ty žlutí odstřelují. Aha. Hej, já potřebuji ještě jeden do prdele iron, kurňa. Tady Matilda. A jo, no vidíš, můžeme se taky našetřit na Matildu. Hej, jak vidím, tak ještě za tím nikomu nezničili postel, se divím. Hej, já půjdu asi na modrý horáž, protože on je jenom jeden. No, ne. Brnko level 1. Já mám nejlepší brnko, co ty? Kolik máš goldů? Kolik máš goldů? Rychle, do středu, jo, dobré. Teďka jenom kde je modrý? Napravo. Jo, tady. Ježiš. Hej, ta ovce na to nemůže skočit. Musím koupit pro dva lucky bloky. Jo. Já budu lucky bloťák. Jau! A, lucky chest plate. Ne, ježiš, hej, já mám 2,5 srdíčka. Vracím se. Sakra, hej, on je jenom jeden a on mě odstřeluje, hej. Teďka jestli mě trefí, tak... Jo, dobře, trefím. Hej, zle jeden. On si tam dělá obranu, hajzlo. Chci koupit další lucky block a byl bych celkem rád, kdybych dostal explosivou. Nebo aspoň lepší lůk. Ne, už jsme jenom dva. Děláš si srandu. On totiž zemřel ten. On se odpojil. No on zemřel a on nakonec se spadl? Asi měl dobrý věci a odpojil se, hajzlu. No, já mám glowstony. Máme zabarikadovanou postel? Nemáme. Jo, máme. Ty vogo, to je celkem dobrý ubezpečí, no. Ať máme. To přispěju na veřejnost. Já mám plný inventář bloků, ty vole. Bloky se hodí. O, oh, teďka mě nějak chci ostřelit, ne, frajer? Ne, žlutí poštělaj Matildu. To si děláš srandu. Ale já jsem tady zastavil. Dobře. Takže on ani nepřeleze, já jsem dělal tu dvojzet, víš? Aha. Já jsem taky trošku zabarikadoval postel, sice sandstone, ale lepší ale než nic. Je to fakt ničím. Co?
Já to dělám na iron bloky. Hej, ale lepší než nic, ne? No jo. Tak. Postel je tak nějak zabezpečená. Chci ještě dokoupit víc bloků, protože už mám jenom stack. Hej, já mám na ovečku. Ne. Co? Posílaj Matildu. Dvě? Nebo kolik? Nevím, mám tam Matilda na modrého. Nebo na červený. Na mě, na nás vůbec nejdou. Aha. Čekaj. Tam... Taky. Už... Ty vole, už jsem si myslel, že ta Matilda spadne, tyjo. Ale taky na modré. Ty nechtěl bych. Za Matildu, ale jak postižená. Hej, dívej na ty žlutý, oni si tam dělají jakousi kasárnu. Hej, nepůjdeme rašnout modrého? Ty vole, teď málem spad... Ne! To si ze mě děláš... Ne, mě taky! Mě to laglo, Hej, já jsem sešel skovat, mě to laglo, mě to portlo zpátky, kde jsem byl. Co to má být? Hej, tak teďka mě naštvali. To si každého. Co? To si každého. Já jedu rašnout. Nedáš. Já vím, že to nedám, ale zkusím to. To mi střílí hajzlik. Co jako, když máš luk, jsi frajer nebo co? Jo, protože ty nemáš luk. No co? Já na něho mám ten žlutej. Co, když máš luk, tak jsi frajer, co? Dva lucky bloky. Dva lucky bloky. Já dáš mi jeden? Alebo ne? Díky. No, typa je bloky. Aspoň něco, ale... Hej, já jdu zkusit ničit ty žlutý, protože tohle je pomsta. Nejby ty bloky! No. Prděle, další. Dobra. Hej, žlutí jdou do středu. A červení. Hej, počkej. Když jdou žlutí do středu, tak to je dobrá zpráva, ale já jsem se seknul do prděle. Aha, červený ze zadu, s lukem. Jo. Ne, oni to tady zabarikadovali. Jo, dobrý. Rychle. Do prděle, hele, oni to mají hodně dobře obestavěný, hele. Je po tobě. Ne, do prděle, ne, jdi do prděle, ne. Ale já jsem mrtvej asi, Sakra. Hej, musíme tam teďka jít spolu. Půjdeme tam teďka spolu, ok? No. Tak. Super. Hej, musíme tam jít spolu. Ne. Proč? Ne. A proč ne? Se bojím. Srabe. Bábe. Já tam budu chodit pořád. No. Co to tady děláš, pro boha? Oh, ty vole, wow! Hej, tak teďka jsem se mám poděl. Ne, jdi do prdele. Jdi do prdele, ty jeden žlutá. Ježiš, já jsem se zabarikadoval cestu, já jsem debil. Ne. Hej, já jsem tady úplně zabarikádovaný. Vidíš mě? Kde jsi, ale? Čus. Tady. Aha. Oh, ty vole. Oh. Wow, ne. Já jsem ale mu uniknul. Hej, pozor. Žlutí jdou na nás. No tak to máme prohraný. Pozor, jdou na nás se strančkama. No tak to máme prohraný. Ne, jen tak ne. Já jsem utekl. Hej, sakra! Mě to vždycky bugne. No, paráda.
Když točím, tak nás museli zabít, jo. Zrovna když točím. Hej, já mám... Čekej, ty vole. Jestli tohle vyjde, tak jsem dobrý. Hezka krumpáč, dělej. Já jsem mrtvej, ty jsi... Proč se, co zas já, sakra? Mě to trvá jak hovno. A kde jsi? U červených. No ty vole, proč jdeš na žlutý rovnou? Yes! No, teď je tam jeden. Bo ne, on o ničem neví o ničem. A kde do středu. Lol. Kde jsi? Jak jsi tobě? Já tady bortím. Jdi vrchem, tady je taková škvíra. Sakra, už o mě bijou, co? No, co jsou tady tři, já jakože... Jo, bijou o tobě. Jdi vrchem, ne? Nevíš, že vrch? Tam není žádný vrch. Je tam. No je po mně. Je tam vrch. Kde je, prosím tě, vrch? Na mě. Kde? Pojď na jejich středu, do střechu, kde mají barák, jo? Seš tam? Počkej. A to je hustý. Už vidíš? Je tohle je pěkný, ale to se mi líbí. No a tam asi mohli jít. Tak ale jako já jsem to nevěděl. To měl vědět. Ale dobře, aspoň jsem zničil red. No to už to si teda bojí. Hej, ještě zahrajeme jednu mapu a pak už to. No. Okay. Tak pojď 65. Jseš tu? Jo. A pojď zase green. A já mapu... A já hlasuju mapu Pokémon. Hej, Pokémon to podle mě vyhraje. No a to. Někdo hlasoval pro Frozen. To byl ty? Jo. Jediný hlas. Jo, pojďte Frozen! No tak to nevím, jestli si tě splní, hele. Bylo by to dobrý, co? Sakra, tam neskočím. Já jo, tam je. Frozen forever. Hej. Už jsme tady... Já jsem tady. Červení jak jsou plní, ne? Prostě tady všichni proti nám. Jo, no. Já jsem tady dřív. Hej, skočíme na tři. 3, 2, 1, teď. Skočil jsi? Jo. A teďka dobře držu u redstone bloku. No skákej, jestli tam skočíš. Pěá se tam. Sakry ty. Tak počkej. Já spadním. Jo, ne! A tři, počkej. Pojď tady. 3, 2, 1, teď. Ty hejzlaté. Jsem jo. Tam. Já jsem tam byla, já jsem spadnul, sakra. Tak pošli ještě jednou, jo? Čekej tam. 3, 2, 1, teď. Prosím. Jo, jsem tam. Ne! Já tam nebyla. Jak to, že já tam vždycky neskočím a ty jo? Jo, pojď, ne. Jo. Jo. A teďka, kdybych to zase neskočil, ty vole. Čus. Co děláš? Ne. Hej, to vyhraje Pokémon. Až nejsem přesvědčený. Tak asi nám Skittles. Už natáčíme. Čeká půl za chvilku. Hej, už natáčíme přes půl hodiny. No co? Já půjdu za chvilku. Hej, začínáme. Díky.
Tuhle mapu jsem vyhrál včera. A natáčel jsem ji. Tak. Já už mám brnko a jdu se stavit do středu. Hej, rychle, oni se už taky stavijou. Chvilku čekej, jo? Zatím střihnu. Tak, už jsem tu. Explain, nevím, kam musel jít. Kam jsi musel jít? Tak, tak rychle. Sám. Ale všaky, já přijdu za chvíličku. Rychle, bloky. Hej, kámo, já už se jdu stavit do středu. Já něco dělám. Já už jdu něko... Co? Se koukni, já něco dělám. Zase děláš to? Tu věc? Jo, ale já jsem jako... Že... Ty vole! Tohle mi nedělej, ty vole. Hej, rozničí tady tyhle ty debily. Ne, na tohle ti nenaletím, kurva! Já jsem to přeskočil a on mě normálně boukl a já jsem do té díry spadl. To vůbec neznělo jako to, ale okej. Nejde k nám někdo? Pozor! No tak máme. Ty zmrdé den! No je po mně. Paráda. Paráda, ty vole. Aha, umřel? Marně, lama. Oddělali vám cestu do středu. Ale bojí ne. Pozor, na středě jsou sami červení. A jsem v pohodě. Mám tady fajn svoje. Hej, já jsem měl takový hacky, že já jsem je mohl killovat přes sklo. A s kamarád to chodí. Kde seš? Je tady, kde seš? Hej, červení tu postel mají obezpečenou iron blokama. Jo, dal jsem si kill. Okej, já teďka tady skáču. Uiii. Žlutí se teprve stavějou do středu. Vidějí mě. Dobrý, modrý je v pohodě. Já víš, že když já jsem jakože mrtvej a máme zničenou postel jakože, tak já když jsem mrtvej, tak jakože... Pozor! Zemřel jsi? Kde? A s kama? Ty jsi jak zemřel? Jak to mohlo vylézt? Ty zemřel? Jo. Tak... Jo, počkej, ten žlutej zničí červené. Tak uvidíme se u další... Jak ti musí lézat? Takže, jsme u další mapy, tato mapa se jmenuje Galaxy a... Hej, my jsme čtyři, super. My jsme čtyři, super. Hej, viděl jsi to video od Vity, jak úplně, on točil s Vendelem a to, a oni točili Skywars a takový tam, myslím, že Vita, Vendel ho naučil, jakože, když říkáš nějakou větu, a teďka nečekaně řekneš Allah Ahbar.
jakože... Allahu Akbar! Já se jdu ještě víc udělat blok, já se... Tak pár sílí, mám strenčku. Kde jsi to vzal, ty vole? Tak jsem otevřel lucky block. Co máš? Máme v hudebci nějakého učitela, jo? A to... Nějakého učitela, jo? Já se směl, že se spadlo, jo? No. A my máme zpívat nějakou písničku. No. No. Hej, to tady ve videu nemusíš říkat, jo? Víš, co jsem řekl? Já jsem řekl, místo říkal. Co jsi stříkal? Do prdele, nic. Jsem si nestříkal. Ono v mákem? Allah Akbar. Jak mě mohl zhodit, sakra? Vidíte to a už je to rejč. Marta rejč. Je to rebel. Hej, Marta, byste bylo dobré? Ne. Obestavit postel lucky blokama. O, maso, super. O! By mu tam padlo takové týčko. Prž. A... Ty seš prase. Červenej, Marťo! Co máme dělat? Červenej, Marťo! Rychle, ale vážně! Tak ho zhoďte, žeby. Co jí dobrého? Hej. Já půjdu za půl hoďky, já si už pryč. Jak to? S kamošama. Ale hej, ale musíme tohle dotočit. Jo, však. Neboj, my za chvilku prohrajeme zase 10. O, co to mám? O, kamenný krumpáč, bič, jdeme někoho rozbít? Marčo, pojď někoho rozbít, jo? Mhm. No, počkej, já si koupím ještě jedný lucky block. Ty smrde! Tohle jako nebyla sranda. No pro tebe to byla sranda, ale pro mě fakt ne. Červený utočí, Marťo! Z vrchu! Tak si ho postarejte. No jasně, když má se všechno nejlepší. No jasně, to mi klupa. Už je tady! Zabr mě! Taky máme po posteli, ty debile. No to vím, já utíkám. Já jsem mrtvej, vole, ty jsi... A co zase já do prdele? Ty tam nakupuješ jaký idiot? A nic nejdeš dělat. Neměl jsi mě zhazovat. Já jsem tě nezhodil. Jasně. Neměl jsi mě podkopávat. O, ještě jednu rychle. Hej, ale fakt rychle, protože... B27. Hej, už natáčíme skoro 3/4 hodiny. China, pojď něco. Na co jsi šel? Bedvor 7. A green. A China, jo. Já teďka chvilku střihnu. Tak, už jsem tady a bohužel hrajeme proti sobě. No to vážně nechtěl. Řekni proč. Protože tam bylo swag VIP. No a mě to vykoplo, pak jsem se hnedka připojil. No, Marťa, greenky už byly plné, tak jsem musel jít žlutým, ale nám to vůbec nevadí, že ano. A Marťa je greenka vlastně, že? Jo. Tak proč tady čekám u blue? No to nevím. Ne, doprděle, měl zničit postel. Tam zničil postel. Se spadl! Vám zničil postel? Jo, asi jo.
Abyste do prdele, k nám jde Red. Jo, yes. U nás taky byl. Teď. Au, jo, dobré. Tak, hej, jadu k vám. No, no. Do prdele. Tak fajn, tak jdi, no. Hej, já si nejdu, protože k nám... Počkej, se sejde, jdou... tam... Hej, tam, k nám jdou modří. Kurva. Hej, a my to asi prohráme. Sakra, oni tady avkujou u Ironu a... Ne, nedělají vůbec nic. Marťo, sejdeme se tady, počkej. Já jdu k tomu tvému týmu. Pod tím středem, víš? Víš, ne? Ne. Bacha, jde k vám žlutej, jo? Takže jde seš? Vašku. Hej. To jsem já, s tím mrdou týčou. Hej, nemáš zase, že jako jsem ti tak fakt neprděl. Tě jako zachránil. To bylo prostě... Auf. To bylo prostě... Hej, pozor! Ne, to jsi až prděl. Zapomeň na to, ty žlučáku jeden. Proč jsem zapomněl, že vám zničili postel? Jo! Ne, pořád vám to nesničil. Ty fuck jo. Hej, tak tohle bylo těsně. Prosím, ať mi padne něco dobrého. Vlaky bloku. Prosím, bože. Ať mi padne něco dobrý. Mrdotyč. Tak tím se můžu mrdat. Zase žlutej, to je zmrt. Já se jdu mrdat mrdotyčí. Ty jsi debil. Tak. Za ty jabko! A útočí na nás. Útočí na vás? Kdo? Ne. Bojo? Ne, dobrý. Jdu zase, jak jsem šel, víš? Jo, vidím. Já jdu taky do středu. Nejsou tam ti modří? Nevím. Hej, to jsem já. Oh. Ne, ty vole. Wow, já budu mít na luk. Jo. A teďka rychle pryč. Mě zabil. Ne, ty vole. Wow, hej, tak tohle bylo těsně. Už natáčíme skoro hodinu, hej. Celý kapsilokem je zakázáno. Pst. Tak si jako můžete si tam trhnout. Jo, jdu na vás s krumpáčem, jdu na vás. Jste mě zradili. Jdeš na nás? Jo. Okej, no. Kde pak seš? Jdeš na nás? Kde seš? Kud natáčíme? Hej, už natáčíme už skoro 50 minut. Au! Jau! Ne! To tě až prděl! Ty vole, mě teďka málem zabil!
prdel, no já jsem mrtvej. Hej, tak ale jako dva vyzbrojení modří zasraní, tak jak... Tož oni mají zničenou postel, oni prostě se nedají. To bys jako taky nedal. Tak neposmívej se. Já nerozumím tvojí řeči. Já si omlouvám, já jsem zase podstral, veď ty kráso. Vy modří zmrdi. No, tak jsme prohráli. Já v matě. Jak mě mohl sakra zabít? Cheater, cheaterovskej. Marťo? Co? Co? Ukončíme už to? No, až dohraješ. Já jdu na lobby. Tak. Tak, já doufám, že se vám tohle video z Bed Wars líbilo. Jestli ano, určitě nezapomeňte hodit like či odběr a... Dobrda. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím... Čus! Je to?